Evkou, tak doufám, že vám to bude chutná, protože tam ty... Taky to nevíte, děkuji. Tak vám dětem. Tak odmudlaj. Tak udělej, čau. Pa, pa. Tak jo, nashledanou. Díky. Nashledanou. Majitel tadyhle z toho pejska Šmudly už se našel a dneska si pro ní přijeli. Hrozně mě překvapily reakce lidí, že mi volali skoro celý den a nabízeli i pomoc, že je pejska líto, jestli potřebuje finanční pomoc a tak. Je to úžasný, že jsou lidi vlastně takhle hodní a že mají starost o psy. Jsem rád, že tohle dopadlo dobře. Pejsek nebyl vyhozený, jenom prostě utekla ze zahrady, už je starší. Krásný, hodný pejsek. Byla tady s náma jednu noc a děti už si na ní skoro zvykly. Tak, kdyby to takhle dopadlo vždycky.